Metropolitní univerzita Praha uspořádala 6. ročník Erasmus Day. Tato akce přibližuje studentům možnosti studia v zahraničí. V budově školy se sešli nejen zájemci o výjezd, ale i absolventi programu a zástupci zahraničních univerzit. Naše škola právě dnes slaví 10 let existence na naší univerzitě programu Erasmus a vysíláme do celého světa asi 200 studentů, nebo minimálně 200 studentů každý rok. Stejný počet zahraničních studentů nastupuje každý rok v rámci výměny i na Metropolitní univerzitu Praha. Dostat se do výměnného programu znamená splnit určité podmínky. Děláme výběrové řízení vždy na jaře, každý rok, a výběrového řízení se účastní vždycky přes těch asi 200 studentů a samozřejmě musíme hledět na to, aby ti, kteří jsou vybraní, aby měli základní jazykové znalosti. Páteční Erasmus Day ve Strašnicích se připravoval déle než měsíc. Ta příprava probíhala nejen dnes, včera, ale prostě už týdny předtím, protože jsme museli připravit prezentace, požádat studentů o prezentace. Výběr typu a místa studia určuje studijní obor a taky jazyková vybavenost. Studenti Metropolitní univerzity tak mimo jiné mohou strávit měsíce studií třeba i za polárním kruhem nebo v Tichomoří. A proč je pro studenty zajímavé studovat v zahraničí? Já si myslím, že se člověk vyzkouší fungovat vlastně sám na vlastní pěst a pozná jiný lidi, pozná jiný prostředí a nabíde zkušenosti, které by tady prostě nezískal. S kamarádkou jsme se rozhodovali buď Mexiko, alebo nevím, nějaké Španělsko, tak hlavně teplé krajiny jsme chceli, alebo Kypr. Tak jsme se pozerali po univerzitách, které by vyhovovaly našemu oboru. Představy zájemců o výměnný program potvrzují i bývalí účastníci Erasmu. Potom jsem zjistila i jiný způsob studia na univerzitě. Zlepšila jsem si svoji španělštinu a určitě jsem poznala spoustu kamarádů. Dalo mi to velmi veľa do života, o studiu, poznala jsem krajinu, o které jsem ani nemyslela, že tam někdy pojdem se pozrieť. Pravděpodobnost, že se studenti metropolitní vybrané je nerozdíl od jiných českých škol velmi vysoká. Popularita výměnných pobytů pro studenty v rámci Erasmu stále roste. Metropolitní univerzita měla v roce 2004 pouze dvě partnerské univerzity, dneska je jich 110. Pro Metropolitní univerzitu Kristýna Bártová.